Hajky všichni, já vás vítám u dalšího vslipovaného videa a tím je vlastně, jak s klukama jdeme ven, jak vlastně dostanu kočár z našeho bytu přes výtah vlastně dolů do suterénu a jak vlastně jdeme ven. Je to takové hodně těžké téma, viděla jsem i různě na všech možných stránkách, ať už Facebooku, v různých skupinkách právě z dvojčátky, že je to hodně takové složité téma, protože opravdu ty kočárky jsou širší než ty pro jedno miminko a ruku na srdce je spousta míst, kde se prostě s tím dvojčecím kočárkem nedostaneme. Nejhorší je teda, že opravdu jsem měla velký strach, abych vůbec vzala třeba s tím dvojkočárkem nakoupit, abych vůbec projela skrz pokladny nebo i ty uličky a tak podobně. Naštěstí musím zaklepat, nemusela jsem chodit teda ani na žádné pokladny pro invalidy, protože ty jsou samozřejmě trošku širší. Musím říct, že ať už v Albertu hypermarketu, ať už v Globusu, ať už v Lidlu, všude tady v těchto obchodech jsem byla s dvojčecím kočárkem a můžu projet úplně obyčejnou pokladnou, stejně tak jako projedu úplně všema uličkama, takže to jsem ráda, že můžu i s takhle s klukama jít prostě normálně nakoupit. Takže to je taková jedna pozitivní věc. MHDčkem jsem osobně ještě necestovala, zatím všude cestujeme autem, když už teda musíme někam cestovat, většinou jedeme jenom k babičce na návštěvu nebo k lékaři, jinak jako MHDčko nevyužívám zatím, ale co není, samozřejmě to může být. Každopádně tady u nás v Plzni je MHDčko nízkopodlažní, samozřejmě je potřeba v MHDčku samozřejmě zaprvé dát vědět řidiči, tak jak s tím kočárkem, a zaparkovat prostě tam, kde to je určený. Samozřejmě ten dvojkočárek zabere víc místa, takže samozřejmě obrně se trošičku trpělivostí, ne vždycky ti cestující jsou prostě ohleduplní. No a teď, abych se vrátila k tomu, jak my vlastně cestujeme s kočárkem. Co se týká našeho kočárku, my jsme kočárek, máme Easy Walker, s tím, že jsme ho vybrali z toho důvodu, že má velký kolečka, chtěli jsme kočárek, který bude dobře skladný do auta, nejde ani tak o hluboké korby, ale šlo hlavně o ten sporták, aby nám to ty děcka prostě udrželo a byl prostě takovej pořádný, protože chodíme hodně do lesa, tak jsme nechtěli žádný kočárek, který by měl nějaký malý kolečka a vadil by mu sebe menší kamínek. Samozřejmě jsme chtěli, aby to mělo dole i nějaký košík, aby se ty děcka do toho nějakým způsobem prostě vlezly. I když ruku na srdce ty dvojčecí kočárky jsou bohužel prostě tím, jak jsou zmenšený, tak aby prošly klasickýma 80kama dveřma, tak prostě ty miminka tam mají jakoby méně místa, než mají v klasickým jednokočárku, nebo alespoň tohle je trošku můj názor, protože si myslím, že v půl roce sedmi kluci už do tohohle kočáru určitě do hluboké korby nevlezou, s tím, že Lukášek mě třeba do hluboké korby ještě v půl roce v pohodě vešel. Takže určitě to je taková jakoby mínus těch dvojčicích kočárků. Další věc, na kterou jsme bohužel narazili, je právě výtah. Kočárkem Easy Walker projdete klasicky 80kama dveřma, ale bohužel jsou dveře, které jsou 70ky, jsou 75ky. No a samozřejmě v klasických panelákových výtazích jsou dveře od výtahu prostě malý. My bychom se tam jakoby vešli s tím kočárem, ale bohužel ten podvozek je o asi 3 cm širší a my ho prostě do toho výtahu ten podvozek nenarveme. U nás je to ještě dobrý, cestování s korbičkama u naší baby je ještě těžší, protože ten výtah má ještě menší než my, takže tam jako nevím, jak poneseme vůbec ty korbičky. Jestli tam k babičce někdy pojedeme s kočárem, tak to bude asi na další video, jestli vůbec. Takže to, každopádně, je to opravdu strašně těžký, ukážu vám tady video, jak my vlastně cestujeme ven, chodím ven minimálně jednou denně, většinou teďka v velkých vetrech chodím dopoledne na hodinku, maximálně hodinku a půl, protože my kluci tím, že jsou ještě malinci, tak mě bohužel díl nevydrží.
A odpoledne budeme chodit taky ven, protože vlastně budeme kolem 3. nebo 4. vyzvedávat Lukáška ve škole v družince, takže budeme muset chodit právě i odpoledne, ať už prostě za každého počasí. Já jsem tak chodila i s Lukáškem, akorát s Lukáškem jsem nemusela mít tak náročné cestování, ale já myslím, že se to časem prostě nějakým způsobem podá, ale jsem zvědavá, myslím si, že za chvilku budu mít ruce prostě macatý, protože se to nezdá, ale ty děcka se strašně pronesou. No a tak, abych se konečně teda dostala k tomu, jak to u nás probíhá. V prvé řadě musím začít minimálně 2 hodinky před odchodem začít chystat kluky, to znamená hlavně nakrmit, protože u nás krmení, tak aby byly opravdu sytí, trvá minimálně hodinu. Do toho se ještě 2x pokakají a tak podobně, mezi těmi 2x ještě usnou, tím jak jsou malincí, za 5 minut se probudí, takže u nás je to opravdu tak jako minimálně na 2 hodinky, než půjdeme ven. To je teda jedna věc, občas jako si to s těma dvojčátkama sranda. No každopádně, jak mám kluky napapaný, nebo alespoň si myslím, že jsou na jezení, tak je vlastně doma dávám do hluboké korby, kde je prostě položím, podle počasí je zakryju, obleču, prostě záleží jak, pak samozřejmě obleču sebe. No a následně musím hluboký korbičky vynést na chodbu, dát je do výtahu, samotný ty korbičky, s těma korbičkama odjet do suterénu, tam je opět dám před výtah, vytáhnu si z kočárkárny podvozek, ty korbičky na ten podvozek položím a seskaču asi 3 schody tady před barákem dolů a hurá, můžeme ven. Jakmile se vracíme domů, tak vlastně to probíhá úplně stejně, po schodech pěkně nahoru, korbičky sundat, podvozek nechat dole, korbičkama vyjet nahoru, ve většině případů už se vracíme domů s řevem, takže mi prostě minimálně 5 minut prostě řvou obě dvě děcka venku nebo jakoby na chodbě, protože že ono se to nezdá, ale ono to trvá, než to člověk prostě sundá, než vyjede tím výtahem. Teď samozřejmě tím, jak byly velký vedra, teď já jsem byla úplně z toho spocená, ono se to nezdá, ale ono, když vám dítě váží 4,5 kila, a ony ty korbičky jsou lehký, to jako se zase musí u toho easy velkou nechat, že jsou fakt lehoučky, jsou lehčí než vajíčka, co jsme tak jako porovnávali, takže jako ono se to nezdá, ale jsou fakt lehoučky. Ale do toho ještě to 4,5-5 kilový dítě, když vezmu v úvahu, že tam bude do nějakých 5 měsíců třeba, tak to dítě může mít tak 6 kilo, tak to bude potom jako fakt zážitek. Horší bude potom, jak je budu snačit dolů do sportovní verze, protože ta je přidělaná přímo na kočáru, na tom podvozku, takže jakoby nemám potom jak snést dolů, takže to vám asi pak opravdu natočím video, jak to dělám potom tady s těma to malinko staršíma dětičkama, protože když to vezmu kolem a kolem, tak si myslím, že v půl roce se mi kluci už prostě do té hluboké korby 100% nevlezou a nejhorší je, že toho půl roka budou mít prostě v zimě ten prosinec, leden, únor, takže děcka budou prostě navalený, nevím, jak budou v rámci možností třeba už sedět, to samozřejmě záleží nějak na jejich vývoji. Naštěstí teda u toho Easy Walkru jde ten sport jak položit úplně na ležáka, takže oni když budou pak ve fusaku, tak to bude vlastně takhle jakoby jednodušší, ale nejhorší je, že absolutně nevím, jak ty miminka, které naštěstí teda budou držet hlavu, ale jak je snesu dolů, to si vůbec nejsem jistá. Jo, protože tím, že nebudou umět ještě sedět nic, no, představa, že mám každýho v jedné ruce do toho ještě tašku, nebo že jdu ještě na nákup, nemám prostě, jo, jak je dostat dolů, abychom mohli jít ven, takže vůbec nevím, jak to bude probíhat, co budu dělat, nebudu, že určitě ještě takovýhle video asi za pár měsíců proběhne taky. Každopádně opravdu to není vůbec jednoduchý, ale prostě člověk si musí nějakým způsobem poradit, abychom prostě mohli jít ven, takže asi tak. Teď vám tady teda ukážu sestřích, jak to opravdu vypadá ve skutečnosti a můžete se samozřejmě pobavit, co já opravdu takhle dělám každý den, tak se pojďte podívat.
takhle to vypadá. No, je to občas opravdu zážitek, je to těžký kočár, když si jdu třeba ještě s nějakým menším nákupem, nebudu vyzvednout balík, tak je opravdu těžký, už se to jakoby nezdá, ale jsem jakoby ráda, že opravdu můžu jet do lesa, vím, že ty děcka se mi z toho prostě nevykodrcají ven, takže takhle to prostě super. Takže uvidíme, co bude dál, jak to bude vlastně probíhat v pozdějších měsících, jak mi kluci porostou z korbiček, ale zatím jsem ráda, že je unesu, ale opravdu je rozdíl, jestli táhnu v hluboké korbě Matýska anebo Domču. Takže jako asi tak, no. Takže doufám, že jsem vás nějakým způsobem pobavila. Pro ty z vás, kteří čekáte dvojčátka a se na tom dosti podobně, tak nezoufejte, ono to jde nějakým způsobem udělat. Ještě mě napadá, pokud třeba nemáte výtah a bydlíte jakoby v patře, tak jde na schody udělat jakoby taková ta dřevěná podložka, prostě z pár prkínek, může třeba váš partner smlátit, nebo si myslím, že to jde někde koupit. Položit to na ty schody a tím kočárem si vyjet prostě až třeba k bytu, pokud tu možnost máte. My bohužel tuhle možnost nemáme, představa, že nám tady nepojede výtah, který nám tady minimálně dvakrát do měsíce opravdu nejede. A jako představa, že dolů si jdu v pohodě a najednou přijdu z procházky a výtah mi napíše mimo provoz, tak představa, že ty hluboký korbičky táhnu do 7. patra ručo po schodech, tak to jako nevím, co bych jako v tu chvíli dělala, jo? Protože ono se to nezdá, vyšlapnout do 7. patra je pro mě náročný a představa, že ještě tam prostě táhnu ty hluboký korby, tak to je opravdu jako něco. Takže uvidíme, co nás čeká a opravdu přeju pevný nervy tady s těmi kočárkama a výtahama. Některé výtahy jsou opravdu strašně malinký. Takže jako obrnit se a nějakým způsobem to prostě těch pár měsíců vydržet, ono jakmile ty děcka budou aspoň trošku ťapkat, tak je to jednodušší, protože do toho suterénu prostě vám se běhnou prostě po těch schodech nebo sjedou tím výtahem a pak vlastně si sám nebo vím, pomůžete do toho kočáru a je to vlastně takhle jednodušší. Náš Lukášek vlastně začal chodit někdy v 9-10 měsících, už ťapkal, takže vím, že by to bylo prostě jednoduchý prostě ho vytáhnout na chodbu, ten kousíček prostě ujde sám i za ručku prostě a dovést to prostě dolů a tam ho hodit do kočáru. Že možná naši kluci budou taky tak šikovní, že hodně rychle z toho všeho vyrosteme, ono to neskutečně utíká, kluci už mají přes měsíc, blíží se nám 2. měsíc a do toho prostě Lukášek do školy, takže je to prostě něco, ale jako nevměnila bych někdy, fakt jako padám na hubu, když to tak řeknu, ale prostě jsem ráda, že to všechno dopadlo, tak jak to dopadlo. Tak samozřejmě, kdybyste měli nějaké další náměty, co byste chtěli nějakým způsobem třeba natočit, vyfotit, určitě mi napište, ráda vám řeknu, co, jak dělám já, abych vám nějakým způsobem ulehčila vaši práci. Tak jo, díky za pozornost, že jste dokoukali až sem a ahoj.